Groteskní stíny se mihotají na stěnách. Ledový průvan vyráží z nitra skal. Svitloučí umožňuje přístup nízkou jeskyní chodbou. Skupina lovců, oděných do kožešin, proniká ve skrčené poloze kupředu po kamenitém dně. Náhle se stěny rozevírají. Z ohromné prostory je vidět jen mohutný sbor zaklíněných balvanů. Strop i protější stěny se ztrácejí v černočerné tmě. Ohromení muži stojí na prahu domu a snaží se porozumět tomuto fenoménu. Odvážnými kroky pokračují podél stěny dále do útrop jeskyně. Podle podobného scénáře se mohla odvíjet první návštěva pravěkých lidí do dnešní kateřické jeskyně v pozdním neolitu. V posledních letech byly v kateřinské jeskyni objeveny zajímavé čáry, které jsou tu více než 7000 let. A byly také do toho období datovány. A na základě toho se tu teďkon dějí zajímavé věci. A proto jsem se sešla s panem doktorem Petrem Zajíčkem, aby nám o tom něco víc řekl. Chtěla bych se vás zeptat, to je opravdu zajímavá věc. Vy jste mi říkal, že v kateřinské jeskyni vypukl v podstatě obrovský, dá se říct, že obrovský, archeologický výzkum teď v poslední době. A myslím, že už je druhý, že jo, byla nějaká druhá etapa teďko. Mohl byste nám nějak popsat, jak vlastně jste k tomu došli, že ten výzkum budete dělat, nebo že ho budete dozorovat, dejme tomu, za správu jeskyní. A co vlastně se o to očekává a co se vlastně tak trochu našlo. Takže, kateřinská jeskyně je jednou ze zpřístupněných veřejnosti zpřístupněných jeskyní Moravského krasu. Portál a ta stará část s obrovským dómem a řadou odboček byla známa už od nepaměti. Ale archeologický výzkum probíhal pouze v portálu jeskyně. Dělal to už v polovině 19. století doktor Wankl, na začátku 20. století potom Jan Knýs nebo Martin Kříž a potom ještě nějaké, řekněme, krátkodobější archeologické výzkumy, ale jenom z té vybíhající chodby, která teprve ústí do toho obrovského domu. Uvnitř jeskyně vlastně až do loňského roku nikdy archeologický výzkum neprobíhal. Jenomže v posledních letech jsme v rámci epigrafického výzkumu nalezli v té staré části kateřinské jeskyně kresebné stopy, uhlíkové kresebné stopy, které byly datovány do období pozdního neolitu, to znamená zhruba 6,5 tisíce až 7 tisíc let, což časově přesně koresponduje s těmi nálezy, které učinil v portálu jeskyně Wankl. Takže se prokázalo, že pravěcí lidé v pozdním neolitu chodili opakovaně do jeskyně a vlastně na těch stěnách si tam něco označovali. Na základě těchto výsledků a objevů, vlastně, protože vlastně se tyhle ty kresby staly nejstaršími jeskynními kresbami na území České republiky, tak byl zahájen už loni. První etapa archeologického výzkumu v blízkosti těch pravěkých kreseb. V té první fázi na dvou místech byly tedy nalezeny pouze kosti pleistocenních medvědů, to znamená, to dokazuje to, že tam není kulturní vrstva žádná a že jsou vlastně ty kosti jsou mnohem starší vlastně než ty kresby nebo než ty nálezy v tom portálu, protože to je neolit a to byl paleolit, že jo, jako kdyby. Takže vlastně ty sedimenty v těch místech byly spíše překopávány už dříve, ale v té druhé chodbě, v té takzvané bezejmenné, jsme objevili jednak, archeologové tedy objevili jednak pravěkou keramiku, ovšem je zajímavá v tom, že nekoresponduje s tím neolitem, ale že je mladší, je někdy z doby bronzové. Ale i to je zajímavé, že i v tomto období jako kdyby historie člověka vlastně do té jeskyně lidé vstupovali. Krom toho jsme tam nalezli
loni pozůstatky peněz z okazecké dílny středověké, což byl jakoby velký objev, protože byla první jeskyní penězokazecká dílna na území Moravského krasu a myslím, že čtvrtá nebo pátá v celé České republice. A potom nějaké středověké střepy. V letošním roce se pokračovalo vlastně v vykopávkách. V ledové chodbě se opět prokázaly jenom nálezy kostí jeskyních medvědů, to znamená, že stále jsme tam narazili na kulturní vrstvu nějakou, která by dokládala, že pod těmi kresbami prostě ty lidé pravěku něco zanechali, ale v bezejmenné chodbě jsme opět kromě těch nepovedených mincí z penězokazecké dílny, středověkých střepů a pravěkých střepů z doby bronzové nalezli štípanou industrii takzvanou, což jsou artefakty umělé opracované a archeologové předpokládají, že by se mohlo jednat ještě o starší než neolitické, což by bylo opravdu velice překvapivé. A dalším překvapivým nálezem byla dva úlomky břidlice, kde jsou vyryty pravděpodobně nějaké jako kdyby kontury postav lidských. Ovšem archeologové to nedokážou zatím zařadit, dokonce hovořili o tom, že by to mohlo být nějaké falzum, i když to, v jaké vrstvě to bylo nalezeno, je to strašně nepravděpodobné, ale kdo ví, co se mohlo stát. Prostě jako jo. Takže v každém případě ale nespochybnitelné jsou ty artefakty, kamenné artefakty, je to šipka, kamenná šipka a další takový nožíky nebo prostě opracované kameny k drásání a k podobným aktivitám a ty pravděpodobně by mohly mít jakoby starší než neolit, to znamená paleolit, doba, jakoby starší doba kamena, což by bylo vlastně vůbec poprvé v kateřinské jeskyni, protože z paleolitu se ani v tom portálu dosud nic nenašlo. Petře, ještě se vás zeptám, když vezmeme v úvahu, že se tam teď vlastně konal ten druhý výzkum, je předpoklad, že se bude dělat ještě nějaký další? Předpokládáme, že ano, protože už význam těch nálezů, které byly učiněny za dvě etapy týdenních výkopů, tak lze předpokládat, že v sedimentech, zvláště tedy zatím alespoň té bezejmenné chodby, kde je vlastně jak středověk, tak pravěk, že se najdou možná ještě daleko významnější nálezy. Samozřejmě archeologický výzkum rozhodně není nic jednoduchého v dnešní době. Dřív si prostě doktor Wankel v polovině 19. století řekl, že si vezme tým lidí, nějaký dělníky, nějaký nástroje nebo nějaký krumpáče a lopaty a začal kopat, i když to samozřejmě dělal sofistikovaně a odborně. Dneska musí každý nový archeologický výzkum u nás schvalovat archeologický ústav. A pokud je to na území na chráněném území, tak i příslušná správa dané chráněné oblasti. Nelze předpokládat, že by ten výzkum zamítli, ale vzhledem k tomu, že vlastně ten výzkum, který se dělal teďka ve dvou etapách, byl schválen na 2 roky, to znamená v roce 2022 do konce roku 2023, tak pakliže by měl pokračovat v příštím roce, musí se dát nová žádost. Ale nepředpokládám, že by někdo dělal problém s tím, v tomto nepokračovat, protože ty nálezy jsou skutečně významné. Petře, chtěla jsem se ještě zeptat na jednu věc. Nějak jsem pochopila z toho, že když se dělá archeologický výzkum, třeba v tak významné lokalitě, jako je Kateřinská jeskyně, tak se určitě dopředu ví, co se tam asi najde, což jsou různé kosti živočichů, kteří tam žijou, nebo živočichů, kteří tam třeba zemřeli nebo zahynuli někdy v dřívějších dobách. Takže předpokládám, že se takové ty tradiční kosti předpokládají. A cílem toho archeologického výzkumu nebo takovým tím převratným objevem je nejspíš nějaká lidská činnost, která je datovaná do nějakého staršího období. Jako mýlím se v tomhle předpokladu, nebo to tak je? Samozřejmě, jakoby doklady lidské činnosti jsou mnohem vzácnější než pozůstatky zvířat. Vlastně ta pleistocénní zvířena vlastně ještě před holocénem, to znamená před 10 až třeba 50 stami tisíci let, jeskyní medvědi, jeskyní hyeny, jeskyní lvy, tak ty vlastně hledali útočiště v těch jeskyních masově, jako dá se říct. Jo, jako. To znamená, že těch kostí, těch pravěkých zvířat,
je tam mnohem víc a s tím se samozřejmě předpokládá. Takže ono se dá říct, že vlastně tenhle ten výzkum zaměřený na zvířenu se dá říct, že je paleontologický, ani ne archeologický, ale ono se to doplňuje, protože při jakýchkoliv vykopávkách se může najít jak pozůstatky člověka, tak pozůstatky zvířat. Ale daleko více se tam předpokládají nálezy těch kostí pleistocenních živočichů, což se ukázalo. Ovšem, pochopitelně, když víme, že ta lokalita byla osídlena třeba v pravěku a bylo to doloženo třeba nálezem těch prostě artefaktů a další stop činnosti Jindřichem Wanklem v portálu jeskyně, tak a jsou tam navíc jeskyní kresby ve vnitřní části jeskyně, tak se dalo předpokládat, že se tam asi by mohlo něco najít, ale našli se tam zatím lidský kosti, ty se tam nenašly. I když se dá předpokládat, že ta jeskyně, ta vnitřní část mohla, protože obrovská prostora, která musela působit impozantním dojmem za svitu loučí, mohla fungovat jako svatyně nějaká, nebo nějaké rituální místo pro ty pravěký lidi, který to vlastní sídliště měli v portálu. A takže když tam vstupovali opakovaně, což se ukázalo díky tomu množství těch jeskyních kreseb, které tam jsou, tak jsme předpokládali, že by tam mohlo něco z toho pravěku být, což se ukázalo už při tom loňském výzkumu, i když to nebylo přesně v tom období, bylo to mladší, ale tak ty kamenné artefakty budou minimálně neolitický, ne-li paleolitický. Takže je to samozřejmě ten archeologický, nebo ty archeologické nálezy, bych řekl, že jsou v tomhletom významnější, protože nejsou tak časté jako ty paleontologické těch kostí, které tam třeba zemřeli, že jo, nebo zůstali, nebo propadly se z povrchu a tak dále. Petře, já moc děkuji. Bylo to opravdu velmi zajímavý a moc vám děkuji za odpovědi na moje otázky. Doufám, že se to i všem ostatním líbí a komu ano, tak dejte si odběr, ať na něco nezapomenete nebo ať o něco nepřijdete a těšíme se příště. Já také děkuji, nashledanou a určitě si zase o jeskyních budem povídat.